Ježíš, slon. Takže... Jo, slon. Vlna. Udělej to z vlny. Kde je vlna? Vlna. Vlna, vlna. Ne. Jo, co bude turbomyš toto? Dělej, počkej, já jdu stavět hlavu. To je jako domeček. Ten, to je jelen. Jelen. Ale houby, ty seš jelen. Máme udělat. Mám udělat něco, že... Zákes. Jo, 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 jo. Počkej, no. Dobrý. Co mám udělat růžovýho? Tady máš udělat růžový, dělej. Aha, už to chápu, jo. To měl jsi udělat jenom uprostřed. No. To vypadá líp. No, nevypadá, ty jo. Boha. No, to je úplně v čudu, že jo. To už nenapravím. Jo, jako oči. Oči? Hacker animal, ty jo, no tak ty, to je v čoudu, no. Pěkně jsi to skopal. Já se to nehodil. První jsem, už zase minul. Jo, no díky, teďka dostaneme všechno, bad, dívej, jo. To je jako to. To snad není pravda. To je jako prase. Tak co nám padne? Já prosím zase, tak... Hej, prosím vás, klipněte to tam a pište dvakrát za sebou slon, díky. Okay, na Twitchi. Tak... Hele, oči mu dám modrý. Jo. Tak. Proč tam stavíš růžovku? Já mu nechám udělat, já mu zvednu nohu, jo. Tak, tady takhle. Co? Dobrý, dobrý. Dobrý, ale nemáme tělochu. To dopadne špatně teďka. Ale nedělej prase a stav slona. Nedávej to tam, prosím tě, zase nám to zkazíš. Radši udělej chobot aspoň. Já ho nežil. No, dobrý, nech to takhle, fajn. No. Udělejte vemeno. Vemeno, jo, už to bude kravka. Ježíš, ne, proč to tam, když tam byli? Když tam měl kli? Já jsem chtěl oči. Hele, nejsme první, koukej, tohle je spo... Ach, boha, vážení, proč?